Hezký den, tady Libor Balák. Já jsem chtěl velmi krátce, když jsem mrknul tady na tu knížku Katariové a s tím, že jsem tam povídal o těch oděvech, o oblečení tady těch dávných lidí v paleolitu, tak aby jsme si nemysleli, že to je něco nového nebo nové informace, že ti lidé v paleolitu měli někde dobře ušité oblečení a boty a tak dále, že to je něco pro Boha nového nebo... To už jsou věci, které jsem tahal já strašně dávno, v minulém století a na konci minulého století, říkám to dobře, to bylo ještě na konci 80. let. A určitě to tahali, třeba řešili Francouzi, paralelně Němci to řešili. A ten rozdíl mezi mnou a těma západníma archeologama spočíval v tom, že oni tak běželi, tak zhruba, co mě napadne, to tam jako dám, představuju si tam, že oni tam přeci měli v tom mladém paleolitu nějaký šídla, tak asi šili, tak tam dám nějaké oblečení a hotovo. A ten rozdíl mezi mnou byl tom, že já jsem si vytáhl skutečně tam, kde bylo doloženo to umění, to je ten Sungir, to je to povídání ode mě na tom, v tom Sungiru a jinde, kde bylo něco vyšitýho, ozdobeného, tak jsem si tyhle zdobení, tyhle věci vzal a šoupnul jsem si je přímo do toho obrazu. Jo, přímo jsem si vzal to, co je doloženo v té archeologii, čili tak, jak fungují archeologové, že se točí kolem toho artefaktu, tak ten artefakt jsem převedl a to je ten obraz toho Sungiru, co potom šel do celého světa, aby ukázal, že ti lidé byli oblečeni a konkrétně nějak byli oblečeni. A to oblečení bylo velmi ucelené. Takže když chceme začít někde dělat repliku oděvu, začněme udělat třeba u toho Sungiru, který je dobře nejlíp vlastně doložený. Když začneme dělat prostě nějaký ten pelmel, vymýšlet si sami, tak to je největší tragédie, protože vždycky si vzpomeneme, že byli primitivní, že byli dávní a proto to nebylo úplně. Budeme tam dělat krátké rukávy a špatně a to a ono to nebude odpovídat těm podmínkám ani tomu způsobu uvažování, řešení. A pokud nepochopíme využití šídla, využití jehly a že ta jehla nebyla v době lovců mamutů. Jo? Ne, jehla neexistovala v době lovců mamutů. Ona se používala později v kultuře, v civilizaci Magdaleninu, kde měla zřejmě něco specifického, důležitého, jiného na starosti, ale tady se šilo pomocí šídel a tu jehlu nám tam dělal vlastně, ten člověk, který šil, si udělal tu jehlu ze šlachy, která zůstala tak pevná, protože šlacha je pevná a zbytek se nasliní, počká se, než se uvolní a ona potom bude jako ta nit a potom můžu, jako bych měl tu jehlu a nit, můžu šít, protože oni v podstatě jehlu a nit měli, ale měli ji jakoby kouzlem. Jo, ono, ta šlacha si tu jehlu prostě vytvořila sama tou částí, která nebyla změkčená pro tu chvíli. Takže to je takové zajímavé povídání. K tomu něco ještě jsem chtěl si tam přidat. Já si přemýšlím, že asi bych to tam takhle nechal. Jediný ten závěr byl, že když jsem přijel před 20 rokama, více jak 20 let to bylo, možná 22 let do západního Německa, do Engenu, u lokality Petersfeld jsem byl, Badensku, Wittenbergsku a tam měli přímo v expozici městského muzea, tak tam měli už oblečení, které tak vydávali za oblečení těch magdalenských lovců sobů, taky nedali jim korálky na krk, ty nejsou skutečně nikde dokladovaný, ale jakýsi nášivky na ten oděv, to je v pořádku. A dali jim prostě dlouhá košile, dlouhý rukáv a v oblečení, jestli měl, myslím, ještě kapuci. A když jsem to tady ovhotil si a ukazoval jsem to tady běžným lidem, tak ti říkali, ne, tohle je středověk. To je oblečení ze středověku.
protože ti archeologové u nás nebyli schopni uchopit a expozičně, propagačně zpracovat ten materiál tak, aby naučili, přestože jsme tady na Moravě výspa toho paleolitu, výzkumu paleolitu, aby tady to nějak, tu veřejnost nějak vzdělali. To tady prostě jako chybělo totálně, jako to, nikdo to neřešil. Archeolog tohle řešit nemusí, jak upozorňuji na to. To není v koncepci, v konceptu nutnosti, že musí povznášet tu veřejnost, sdělovat věci veřejnosti tak, aby to bylo pro ní uchopitelné nějakým způsobem. Jo, to nemusí. Takže tam je počet publikací a počet toho a odkopané lokality a mají jiné povinnosti. To je jeden z mnoha oborů, pokud přímo neděláte rekonstrukční paleoetnologii, potažmo konstrukční bioanalýzu, nemáte za povinnost vůbec nikde se věnovat, jak vizualizovat a vysvětlovat, jak ten člověk v tom pravěku žil. Jinak si můžete skutečně, ten archeolog není propojen ani do té biologie, takže nemá vlastně tu kompetenci, takže je to normální amatér, jak všichni ostatní. A jenom na něm, jestli si někde něco doštuduje sám, jo, to je celý. Takže mějte se krásně a hezký den.